Tak ještě jednou dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem z Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy a jsem v oddělení, které má na starosti dopravní koncepci. A rád bych vám teď v příštích 30 minutách představil projekt Metra S, projekt železničních tunelů pod centrem Prahy, a představil bych vám to, proč jsme se v Praze rozhodli, že chceme jít tohletou cestou, jak nám tenhle ten systém řeší problémy, které máme dnes, a jak očekáváme, že nám bude řešit problémy budoucnosti. Než začnu povídat o té budoucnosti, tak bych se rád ještě obrátil do minulosti. Tenhle ten slide, tuhle ten obrázek parní lokomotivy řady 477, tady nemám z toho důvodu, že bych podporoval návrat parních lokomotiv na českou železnici, ale naopak, aby jsme se poučili z chyb z minulosti. Tahle ta parní lokomotiva patří k jedním z nejmodernějších lokomotiv, které byly parních lokomotiv, které byly sériově vyráběny. Byly vyráběny v 50. letech a přesto byly o 20 let později sešrotovány, tedy v polovině své projektované životnosti. A otázka je, jak se to stalo, že tak moderní stroje nesloužily a téměř ani polovinu toho, nakolik byly projektovány a byly vyřazovány z provozu s parními lokomotivy z počátku století. To z toho důvodu, kdy se tyhle ty lokomotivy v 50. letech začaly projektovat a vyrábět, tak se vyráběly pro potřeby toho roku 1950. A nevyráběly se pro ty budoucí potřeby železnice a pro ty budoucí trendy. A z mého pohledu to je pro nás, pro všechny dopravní inženýry, takové memento, abychom, když připravujeme dopravní stavby, ať už nemusí to být vozidla, může to být jakákoliv dopravní stavba, které mají ještě daleko delší životnost než právě ty kolejová vozidla, tak aby jsme je neprojektovali ne na ty dnešní stávající potřeby a problémy, ale aby jsme je projektovali na to, aby mohly sloužit v budoucnosti, aby jsme se nejprve snažili odhadnout ty problémy a jakou nabídku chceme těm lidem v budoucnu dát, a na to teprve optimalizovali ten konkrétní dopravní systém. Takže nejprve si říct, jak má vypadat mobilita, jak má vypadat veřejná hromadná doprava, co má tvořit páteř veřejné hromadné dopravy. A až budu mít tenhle ten scénář a bude na něm všeobecná shoda, a budu si myslet, že do budoucnosti takhle bude vypadat, tak pak můžu začít navrhovat ten konkrétní systém, jestli to má být metro, železnice, tramvaj nebo jakýkoliv jiný druh dopravy. Přesně takhle my jsme postupovali v Praze. A nejprve se tedy musíme podívat na to, jaká je v Praze mobilita, jaké máme problémy a jaké budeme mít problémy do budoucnosti, respektive jak se nám mění ta mobilita v Praze do budoucnosti. My předpokládáme, že počet obyvatel v Praze bude neustále narůstat. Budou se stavět nové čtvrti. No a čím bude víc lidí v Praze, tím bude větší poptávka po mobilitě obecně. Víc lidí bude chtít cestovat a samozřejmě víc lidí bude chtít cestovat i veřejnou dopravou. Co nám ale dělá větší vrásky na čele, není ani tak obyvatelé Prahy, ale spíše to, kolik lidí přijíždí z regionu do Prahy. Za posledních 10-15 let raketově roste počet lidí, kteří dojíždějí ze středočeského regionu do Prahy. Už dávno neplatí, že ten život města končí tam, kde končí administrativní hranice Prahy. A s tím přicházejí určité problémy. O tom, že metropole jsou středem těch svých jádrových regionů a táhnou na sebe všechny potřeby mobility, ukazuje tady na grafu, který doufám vidíte, nebo na obrázku, kdy jsme sledovali pomocí mobilních SIM karet obyvatelé Prahy a Středočeského kraje, a jsou tam zaznamenány cesty, průměrné cesty v pracovní den, a vidíte, jak to ta Praha je jádrem celé té metropolitní oblasti. Tady vám za chviličku ukážu, nebo možná už to vidíte, obrázek města Plzně, čtvrtého největšího města České republiky. Tenhle ten obrázek tu nemám proto, že bych chtěl ještě povídat o koncepci dopravy v Plzni, ale je to proto, protože město Plzeň se svými 170 tisíci obyvateli reprezentuje počet lidí, kteří denně dojíždí, respektive dojížděli do hlavního města za prací. Když se k těmto lidem připočtou ještě studenti, kteří také kdysi chodili do škol, tak se Praha každý den zvětšila před koronou o 230 tisíc lidí ráno a večer zase 230 tisíc lidí odcestovalo do středočeského kraje.
A naším úkolem, když vytváříme koncepci mobility, koncepci dopravy zajistit, aby těchto 230 tisíc lidí dnes, do budoucna daleko větší číslo, tak aby se bezpečně a včas dostali do města, ale aby tou svou potřebou cestovat neobtěžovali ty ostatní lidi, kteří žijí, bydlí nebo pracují v Praze. Když se podíváme, jak se jednotliví ti cestující lidé, obyvatelé chovají, jaké používají druhy dopravy, tak čím dál jsme od centra města, tím lidé více inklinují k tomu používat svůj osobní automobil. Ta modrá přerušovaná čára pak ukazuje hranici Prahy a dále už je to Pražská metropolitní oblast ve Středočeském kraji. Je to logické, že se takhle lidé chovají, čím dál jsme od centra města, čím dál jsme od Prahy, tím ta nabídka veřejné dopravy je horší a logicky lidé volí ten pro ně pohodlnější, rychlejší způsob dopravy. Proč nám teda, jak jsem na začátku řekl, dělá větší starosti ani ne ten růst lidí v centru města nebo respektive v celém městě, ale růst lidí v aglomeraci okolo Prahy, je právě v tom, když se podíváme, jak je modál split těch lidí, těch 230 tisíc lidí, kteří denně dojíždějí do hlavního města. Oni téměř 80% využívají individuální automobilovou dopravu a pouze z 20% využívají veřejnou dopravu. A to je věc, která nám právě dělá ty vrásky na čele, která nám způsobuje spoustu dopravních komplikací v rámci města. A je to jedna věc, kterou bychom chtěli nějakým způsobem vyřešit a zlepšit. Mnoho lidí si myslí, že tento problém vyřeší nové technologie v automobilové dopravě. Ano, automobilový průmysl dnes dle mého názoru prochází největší revolucí od doby Henryho Forda. Ovšem, ty technologie nejsou samospasitelné. Tak když se podíváme, jak vypadá pražská magistrála v dopravní špičce v pracovního dne, takový typický obrázek dnes. Když se zahrajeme a podíváme si na budoucnost, podíváme se do budoucnosti, tak takhle bude vypadat pražská magistrála, pokud by všechny vozidla místo spalovacího motoru měly elektrický motor. Takhle bude vypadat pražská magistrála, pokud bychom všechny ty vozidla nevlastnili, ale půjčovali bychom si je formou car sharingu. A takhle bude vypadat pražská magistrála, pokud by ještě všechny tyto vozidla byly autonomně řízené a nemuseli jsme je řídit my. Nechci tímhletím slajdem říci, že tyto technologie jsou špatně, že by se měli zůstat u automobilu se spalovacím motorem a s řidičem. Vůbec ne. Naopak, tyhle ty technologie jsou důležité. Je hrozně dobře, že nastávají, ale neřeší ten samotný problém toho, že těch aut ve městě je hodně. Ta budoucnost mobility, podle našeho názoru, je ve spolupráci všech druhů dopravy. Nikoliv o rivalitě individuální a veřejné dopravy, ale naopak o té spolupráci. Využití a podpora automobilové dopravy tam, kde je efektivní využívat ten automobil a právě tam se hodí ty nové technologie, o kterých jsem mluvil. A naopak na těch relacích, kde se velké množství lidí přesouvá poměrně ve stejném čase do stejného místa, tak je daleko efektivnější a rychlejší ty lidé vozit jiným dopravním prostředkem než právě automobilem. A v podmínkách Prahy pro tu vozbu přepravu lidí z regionu do centra města je jako nejvhodnější druh dopravy vidíme železnici. Otázka zní, jestli železnice v Praze zvládne tuto novou úlohu, zvládne vozit lidi ze Středočeského kraje do Prahy. Ta odpověď na tuto otázku je jednoduchá, bohužel nejsme z ní spokojeni, ale odpověď je ne. Železnice tuhletu výzvu nezvládne. Proč železnice tuhletu výzvu nezvládne? Nezvládne to z jednoho důvodu, a to z toho, že na stávající síti pražské železnice není dostatek místa. Ty červené čáry, ty červeně zvýrazněné mapy, světle nebo tmavě červenou barvou, to jsou úseky tratí, kde máme dneska přetíženou kapacitu, nebo dosáhli jsme kapacity železniční trati a už nejsme schopni navyšovat počet vlaků a vozit víc lidí ze Středočeského kraje do Prahy. Jak se tohle to stalo?
Jak to, že najednou teď všechny tratě v Praze máme přetížený? Je to z toho důvodu, že v minulosti masivně rostl počet osob i samozřejmě vlaků, které využívají železnici v Praze. Tohle je ukázka grafikonu vlakové dopravy z roku 2007-2008, trať Praha Kolín a ranní špička mezi 6. a 12. hodinou. A tohle je ukázka stejné tratě a stejného času, jenom o 11 let později. Vidíte, že těch čar tam velmi výrazně přibylo. A zkrátka, my jsme se teď dostali na hranu té kapacity, co ta železnice je schopná udělat. Tenhle ten obrázek, tenhle ten graf ukazuje, jenom potvrzuje to, co tady snažím vysvětlit, že za posledních 10 let železnice je nejrychleji rostoucím druhem dopravy v České republice. Její přepravní výkon v osobní dopravě neustále rostl až tedy do teďkon té koronové patálie, kterou procházíme. Je to ukázka obrovského úspěchu české železnice a toho, že když se investuje do železnice, tak lidi chtějí cestovat vlakem, ale na druhou stranu je to obrovská hrozba pro železnici, aby se železnice nestala obětí svého úspěchu a nestala se synonymem pro kolabující a přeplněný druh dopravy, což se nám pomalu v Praze začíná stávat. Ale tenhle ten problém není jenom v Praze, ale i v podstatě ostatních těch významných metropolitních regionů České republice. Ta otázka tedy zní, železnice je v Praze přetížená již dnes. Jak může vypadat její rozvoj zítra? Aby mohl být její rozvoj zítra, musíme se podívat i na tu infrastrukturní část železnice a zajistit zvýšenou kapacitu té železnice. My jsme v tomhletom naštěstí ve shodě s politikou státu, s politikou ministerstva dopravy, které v současné době připravuje program rychlých spojení neboli nových vysokorychlostních tratí. Můžeme jim klidně říkat i nové vysokokapacitní tratě, které přinášejí právě tu novou kapacitu na českou železniční síť. A kromě toho, že zrychlují dálkovou železniční dopravu, tak vlastně přináší tu novou kapacitu. A díky segregaci dálkové dopravy ze těch stávajících konvenčních tratí na ty nové vysokorychlostní tratě, zajišťují novou kapacitu nejen pro dálkovou osobní železniční dopravu, ale i pro příměstskou železnici na těch uvolněných konvenčních tratích a zároveň i pro nákladní železniční dopravu. Když se podíváme na uzel a mapku železničního uzlu Praha, tak ty modré šipky, to jsou připravované nové vysokorychlostní tratě, které by postupně měly být zaústěvané do železničního uzlu Praha. No a ty zelené železniční tratě, to jsou tratě, na kterých dojde právě k odlehčení dálkové osobní dopravy a převedení těch rychlíků expresu na nové tratě a uvolnění místa pro rozvoj příměstské železnice. Tohle to by fungovalo, ovšem v tom širším zázemí Prahy se nám ten vysokorychlostní vlak potká s tím konvenčním vlakem a pokud bychom tu síť dál do centra města taky kapacitně nezvýšili, tak vlastně stejně ve výsledku nemůžeme navyšovat počet ani dálkových vlaků, ani vlaků příměstské železnice, protože by se nám tam zkrátka do toho uzlu nevešly. Na těch modrých tratích, které teď vidíte zvýrazněny, tak to jsou úseky, kde Správa železnic připravuje rozšíření těch tratí, zvýšení počtu traťových kolejí, tak aby se nám tam v úvozovkách vedle sebe vešly vlaky dálkové dopravy i ty posílené vlaky příměstské železnice. Výborně. Vyřešili jsme další kousek pražského železničního uzlu. Nicméně pak nám tam chybí ten poslední dílek do skládačky a to je samotné centrum železničního uzlu. Pokud bychom nezvýšili kapacitu toho centra železničního uzlu, pak by celá ta investice do budoucí železniční sítě v Česku vyšla vníveč, protože by ty vlaky se do tohoto uzlu nevešly, nemohly by objet Prahu a vlastně Praha by se stala limitem, která by brzdila rozvoj železnice v té celé, nebo alespoň západní části České republiky, což bychom určitě nechtěli a proto chceme, aby se rozvíjel, kapacitně zvýšil propustnost centra železničního uzlu Prahy. A my jsme přesvědčeni, že to kapacitní zvýšení železničního uzlu Praha je výstavbou nových tunelů pro příměstskou železnici a o segregaci příměstské železnice
tedy opak, než jsou ty vysokorychlostní tratě, převedení vlaku příměstské železnice do nových tunelů pod centrem města a na těch stávajících tratích dnešních konvenčních pak zbyde dostatek místa pro tu posílenou dálkovou železniční dopravu. Ten projekt nebo tenhle ten koncept toho, že příměstské vlaky se pod centrem města jdou pod zem a konvenční železnice, dálková konvenční železnice zůstává, respektive vysokorychlostní dálková železnice zůstává na konvenční síti, nazýváme ten systém koncept Metra S, které do podzemí pražského přivádí z těch čtyřech klíčových směrů vlaky příměstské železnice a někde pod centrem města má centrální železniční stanici. Tenhle ten koncept má asi tři nebo čtyři podzemní železniční stanice, chcete-li zastávky, a jeho úloha je jednak zajistit, aby železnice byla schopna převést, příměstská železnice převést daleko větší množství cestující z regionu do centra města, zajistit, aby tato železnice byla atraktivní, aby ty cestující dovezla přímo do centra města, do té oblasti, kde jsou koncentrovány pracovní příležitosti, tak, aby ty lidi byli motivováni, aby to auto nechali ve Středočeském kraji a do Prahy už přijeli vlakem. A zároveň má zajistit, aby byl dostatek kapacity na té konvenční, na té stávající železniční síti pro dálkovou dopravu. No a díky tomu, že je navázán na síť pražského metra a ten systém je koncipován tak, že nekonkuruje pražskému metru, ale naopak je to jakýsi doplněk pražského metra, takové rychlé metro, které doplňuje již to stávající metro, které v Praze máme, tak pomáhá i té vnitroměstské dopravě, protože zajišťuje i další kapacitu pro přepravu lidí v rámci města a tím nám pomáhá i řešit problém s kapacitou nebo s rostoucí poptávkou po veřejné dopravě ve městě. Určitě, když vám toto teď prezentuji, tak vás napadla otázka, jestli existují ještě nějaké jiné varianty a trasování řešení městského tunelu v Praze. A odpověď je ano. Těch variant existuje velké množství. Tady na tomto obrázku je zkresleno jen několik málo variant, které historicky byly prověřovány, jak by mohla vypadat železnice pod centrem města. Nicméně my právě přicházíme s tím konceptem Metra S, že nechceme určovat přesně konkrétní trasu, byť v územně plánovací dokumentaci nějakou konkrétní trasu máme, ale ten koncept Metra S právě definuje principy, jak by ta posílení železnice pod centrem města mělo vypadat. Ty principy, ten tunel musí splňovat, ať už bude vypadat jakkoliv, je o tom, aby právě zajistil tu dostatečnou kapacitu pro dálkovou železniční dopravu. Ten princip musí splňovat, aby obsloužil centrum města, aby zajistil právě tu atraktivitu příměstské železniční dopravy. Ten systém musí zajistit návaznost na hlavní nádraží jako nejdůležitější stanici pro dálkovou železniční dopravu, protože jsme přesvědčeni, že ten propojení příměstské železnice s dálkovou železnicí je důležitá věc. No a pak samozřejmě musí zapojit ty všechny tratě příměstské železnice, tak aby se ty všechny vlaky příměstské železnice do tohoto systému dostaly. Takže vlastně tohle to je koncept, který nám plní ty cíle, které jsme si určili v rámci výhledu té mobility v Praze. Takže víme, co ten systém má splňovat, víme, jak ho má splňovat. A teď se dostáváme do fáze, že budeme řešit konkrétní řešení, jak tenhle ten systém realizovat. V současné době byla zahájena a probíhá studie proveditelnosti železničního uzlu Praha, včetně rychlých spojení, jež zahájení bylo v lednu tohoto roku a dokončení téhleté práce se počítá do poloviny roku 2023 a právě tahleta studie proveditelnosti by měla nalézt to optimální trasování železničního uzlu Praha. To znamená, že už bychom se neměli bavit o tom, jak
jaké cíle ten železniční, respektive to metro S má splňovat, ale jaká je ta konkrétní poloha té či oné železniční zastávky. Zda je lepší mít železniční zastávku na Příkopech nebo spíše pod koním nahoře na Václavském náměstí. Společně s tím metrem S velmi často narážíme ještě na jednu otázku, respektive na jedno téma, které s tím metrem S velmi souvisí, a to je, zda není lepší vyřešit tu kapacitu železničního uzlu Praha tak, že se vytvoří nový tunel pro dálkovou dopravu a příměstskou železnici vůbec řešit nebudeme. My jsme přesvědčeni, že toto řešení lepší není. Je to právě ten příklad toho, že řešíme jenom určitý jeden dílčí aspekt toho problému, ale neřešíme ten problém jako celek. Když se podíváme na porovnání obou těch konceptů, tak zatímco ten koncept, když je příměstská železnice podzem, tak vlastně vzniká několik železničních zastávek pod centrem města. Naopak na té pravé části slajdu tam vidíte ten koncept, kdy pod zemí jde dálková železniční doprava, vytváří se nová přestupní nebo nová stanice pro dálkovou dopravu pod hlavním nádražím. Když se podíváme na tu obsluhu, jak vlastně tím pomáháme a zatraktivňujeme železniční dopravu, tak na tom levé polovině slajdu vidíte ty modré izochrony dostupnosti. To jsou všechno vlastně nová obsluha centra města, nové příležitosti, co všechno železnice obsluhuje. V případě ale té dálkové dopravy, když se podíváme na tu pravou část snímku, tak tam zůstává stále to jedno hlavní nádraží, které tedy o několik pater níž, ale z hlediska obsluhy se toho nemění nic oproti stavu. Když se podíváme na čas, tak z hlediska toho nejvýznamnější relace v dálkové dopravě Praha-Brno, tak ano, ten vysokorychlostní vlak v případě toho tunelu pro vysokorychlostní železnici zastaví v Praze o 2 minuty dřív, než kdyby využil v Praze konvenční železnici, ale zastaví v hloubce 63 metrů. A než ten cestující se dostane na povrch, tak v podstatě ta jízdní nebo ta cestovní doba toho cestujícího je velmi podobná. Naopak v případě toho metra S dochází k výraznému zkrácení cestovní doby, protože ten cestující místo toho, aby na Smíchově ve Vršovicích nebo na Masarykově nádraží, na hlavním nádraží přestoupil na jiný druh dopravy a pokračoval dál do centra města, tak tím vlakem se doveze přímo do centra města a pak už jenom takovým přímým benefitem je, že ta konvenční železnice dokáže daleko lépe se přizpůsobit terénu a hloubky těch ražených stanic jsou nižší než právě v případě té vysokorychlostní železnice. No a i co se týče peněz na závěr, tak ty investiční náklady toho tunelu pro příměstskou železnici jsou daleko příjemnější pro veřejný rozpočet, než pokud by se budoval tunel pro vysokorychlostní železnici. Sečteno a podtrženo, ten systém metra S z našeho pohledu právě plní ty potřeby, které očekáváme od mobility v Praze, od veřejné dopravy, očekáváme od železnice, a zároveň definuje, že hlavní nádraží zůstává i do budoucna tou centrální železniční stanici pro nákladní dálkovou dopravu. Tímhletím projektem vlastně vyřešíme tu poslední kamínek do té mozaiky, tu poslední skládačku zajištění dostatečné kapacity železničního uzlu Praha. Zajistíme tím tu atraktivitu propojení Prahy se Středočeským krajem. Zajistíme tím lepší kapacitu i pro příměstské cestování a rychlejší příměstské cestování v rámci města. A díky tomu, že železniční uzel Praha nebude tím špuntem na české železniční síti, tak zajistíme i lepší rozvoj dálkové železniční dopravy a stabilitu i té dálkové železniční dopravy. Tohleto je pro tuto chvíli ode mě všechno. Já se budu těšit na diskuzi a na dotazy týkající se právě rozvoje železniční dopravy v rámci hlavního města Prahy.
A tohleto mojí prezentaci jsem vám chtěl ukázat, jak v Praze vlastně řešíme konkrétní problém v mobilitě právě železniční dopravou. Můj kolega následně vám pak představí, že odlišný nebo možná trochu odlišný, vlastně možná trochu podobný problém, ale v jiných okrajových podmínkách budeme řešit novou trasou metra. Tohle je pro tuto chvíli pro mě všechno a já vám děkuji za pozornost.